Labrys, we lose. Máme za sebou další porážku. Kde vidíš příčiny neúspěchu? Bohužel jsme opět neproměnili šance, které jsme měli. Já sám jsem mohl dát 2 nebo 3 góly. Špatné byly také začátky obou třetin. Snažili jsme se pracovat poctivě v obraně, ale nepomohlo to. Přesto si myslím, že jsme nehráli úplně špatně. Bohužel nedrželo se nás štěstí. Naskočil si do utkání po delší době, ale nebylo to znát. Byl si vyhlášen nejlepším hráčem zápasu. Jsem rád, že jsem se opět dostal do sestavy. Pár zápasů jsem stál a jsem šťastný, že mi trenér opět dal důvěru. Ano, cítil jsem se na ledě dobře a doufám, že to bylo vidět. Důležitý je ovšem výsledek a my jsme prohráli. To rozhodně. A co uděláte pro to, abyste s Plzní nedopadli stejně? Zítra na tréninku dáme hlavy dohromady a zkusíme vymyslet účinný recept. Mohu jen říct, že ze sebe vydáme to nejlepší. Bude to tvrdé třetí zápas během 5 dní, ale my už musíme bodovat. Prostě se na ně vrhneme a uvidíme.